Stuttgen, heja. Takže začneme. Tady vidíte naše auto. Žádná reklama. Tady vidíte nějakou píčovinku, tady nějaká taková síťka, nejsem si jistý, jestli to vidíte, ale tady nějaká síťka. Tady vidíte nějaký okno, tady by se mám... Já jsem blbý, já jsem tady nejsem blbý, ale jsem tady mohl někdy udělat timeout. Ale to je jenom, prostě bude. A tady je Marvel, což je fakt divný, protože... Jo, lidi, v pokoji, normálně, je tady to. Normálně v pokoji víníčko. Si podívala. To nebylo schválně. Jo, tati. A víš, co vidím? Já nevím, jestli se to může vzít. A já vidím klapku akce. Klapku akce, chceš to vidět? Lidi v klapku akce. Easy cheesy lemon squeeze, počkejte. Už mi třeba můj pozdrav, ty vole, já jsem můj nový pozdrav. A už mi nebude, čau lidi. Klapka akce. A počkejte lidi, já si musím dát kam, kde to bylo. James Bond, jo, má James Bond. Tady vidíte náš kufr, který je zbalen. Tady vidíte VR, tady vidíte víníčko, tady vidíte skleničky, tady vidíte můj iPhone, který má 98%. Děláte si srandu. Tady vidíte tu lepku. To jsme tam nenamalovali, to už tam byla, že očišme, ne? Teď? Vidíte prostě všechno, co tady je, no. Takže doufám, že jsem tady to... Než se s vámi nebudu loučit, ale... Už jsem tam... To se tam bouk, ty vole. Takže se ozvu, až budu vysrán a uvidíte takový trip. A moje pozdravové outro je... Easy cheesy lemon squeeze. Lidi. A kdyby něco můj pozdrav bude easy cheesy lemon squeeze s vámi lidi. Vidíte tady před námi mají hlasitý humor Facebook. Vidíte to? Ne, vy se to neviděli, ona nám odjíždí, jo, to je... Tam zvíjí jak chec. Čau, já se dnešní den vlogu, dnešní den vlogu na trošku speciální, protože jsme teď měli takové participace. To znamená, že to je kámoška, takže budu tam. Asi úplně nebudu vydávat, protože to tam budu. Divné. A teďka se vám těším pozdrav. Ahoj. Takže jsme zítra natočit video, že jo? Já vím. Nepadlo mi video a to teďka vystřihnu a... Jak tam točíš, budeme tam, to si ho měli fotit. Máš iPhone a tak, já jsem si nevzal kšotovku, když jsem tam šel, ty vole. Já vím, že jsem si nevzal kšotovku, když jsem tam šel. Jakou se to je? Není horko náhodou, až 40 stupňů. Je? Kolik může být stupňů, ty vole? Ty vole, to je to. Může být krásný,